Toto video je bez intra, protože je tady pár věcí, s kterými bych se s váma chtěla podělit. A ono, název videa může být trochu zavádějící. Chtěla bych jako říct, že ne, není to pravda, jen chci si tady pár věcí ujasnit. Není záhadou, že jsme teďka nebyli aktivní už skoro půl roku, což je hrozný. Toto není nějaký úplně dobrý tah, co se sociálních sítí týče. A ono to s naším jako zviditelněním něco rozhodně udělá. A už udělalo, protože jsme si dávali jednoroční přestávky a teď to vypadalo chvilku, že bude další. Chtěla bych jenom říct, že videa máme jen natočený. Jedno už je v takové fázi, že by se prakticky, kdyby se dodělalo, už by se mohlo vydat. Jen není z mé strany na to čas. A to celkově i na tento kanál. Ten kanál z začátku byl taková, jakoby, když to řeknu špatně, schránka na vzpomínky. My jsme si to s Klárou ten kanál zakládali, myslím, že i s tím, aby jsme měli nějakou lehkou komunitu a poznávali různý lidi, kteří se snaží o to podobný, co my. Ale částečně jsem, aspoň já to viděla z takové stránky, že je to příležitost, u který si můžeme uložit naše vzpomínky a sdílet je. Nám to šlo strašně super. Je to strašně super. Ale poslední dobu to bylo tak, že na to nebyl čas. Je toho škoda? To je dobrá otázka. No, jak se to vezme? Zase ten čas, který netrávíme na těch sociálních sítích, se využil nějak jinak. Chtěla jsem zapracovat na tomto milovaném malém projektu, který tady máme s Klárou. Vím, že vám teďka z toho, co tady říkám, na žádné otázky neodpovídám úplně, ale já bych se chtěla všem omluvit za neaktivitu na tomto kanále. Sice nemáme nějak velkou komunitu, skupinu lidí, která by nás aktivně nějak sledovala, ale i tak mám tu potřebu se tady sama o toto podělit, protože já vzhlížím k tomu, že bychom mohli rozjet hodně věcí a že ono to, co tady děláme, to, co obětujeme tady do tohoto, má nějaký potenciál. Já si myslím, že je šance, že to někdy může být i větší, než to je teď. Ten kanál začínal s tím, že naše videa sledovali jenom kamarádi a malí děcka. Ono se to nezdá, ale těch videí, co máme na kanále, myslím, že jsou to 3 jenom, nikdy 3 nebyly, jich bylo třeba 11, 12. A ty videa některý mají vážně jako, oni jsou dobře zpracovaný. No celkově, my máme přetočený videa, jen není čas úplně na to je zpracovat. Jako některé videa jsou fakt jako vyloženě bangry, ale neříkám, že už je v životě nikdy neuvidíte. Je možný, že se k ním někde vrátíme, nebo děláme nějakou zpátečnou reakci na naše videa. To by bylo taky fajn. Možná teďka jako spoileruji trochu content, ale myslím si, že po těch měsících vám to lehce dlužíme. Je nám to moc líto, jen prostě vyhoření je real věc a nejde tomu úplně nějak jako zabránit moc. Jakože ten content, nebo to, co máš, tu tvoji vášni, ten drive pro to, jako můžeš mít jakkoliv velký, ale prostě jednou tě to přestane bavit. Že to fakt jako časem poleze na nervy. Takže teď bych začala druhou kapitolu, což je nový video a kdy se vydá. To je dobrá otázka. Ono to video je třeba, dejme tomu, z 86% hotový. Má náhledovku, je natočený, je už z velké části hotový, jen prostě není dodělaný a není zveřejněný. Určitě se k tomu videu po čase vrátím. Dodělám ho tak, jak by správně mělo být dodělaný. A
udělat si to tak, abych z něho měla radost. Ale rozhodně můžu říct, že se máte na co těšit. Určitě ten kanál jen tak pokvete a my se obě nemůžeme dočkat na to, až to bude v nějaké určité fázi, kdy už ta komunita bude větší. Takže tohle kapitolu bych taky už ukončila a šla bych do poslední kapitoly, teď nevím, jestli to je druhá, ne, jestli to je třetí nebo čtvrtá, protože já jsem si tady před tímto videem napsala takový lísteček, kdy mám rozepsaný všechno, co bych tady v tomto videu chtěla nějak cca probrat, ale vzala jsem to takovým stylem, že miluji 5. přes 9. a už se v tom lehce ztrácím. Takže poslední kapitola je plány a celkově, co bude dál se dít na tomto kanále, na to se můžete těšit. Nemůžu vám úplně říct, co to bude konkrétně za plány, protože to se dozvíte časem. A až bude vhodná chvíle, aby jsme neslibovali něco, co pak ani vlastně nebude možný, bude vycházet nějaká malá série videí. Není to úplně série jako série, ale bude to série videí, které budou vycházet, pokud by se dařilo, tak týdně až 2 týdně. A bude to takový hodně otevřený a myslím si, že na tento tah by byl jako dobrá věc na to si získat nový lidi v této komunitě. Plus další takový mini projekt, nevím, jestli to teď úplně můžu říct, ale jako není to taky úplně jako zprovozněný, ale už jsou plány, už je taková věc a už je možná i dokonce se skupení na to vytvořený. Možná. Takže nějakou provizorní skupinu lidí máme. A bude to super. To je všechno, co můžu říct. Já si myslím, že asi tímto bych zhrnula všechno, co jsem potřebovala tady říct. Víc toho asi moc není, jen bych chtěla říct, ať máte tu trpělivost na nás. A chci jenom říct, že my se snažíme. Takže tím bych to asi nějak jako zhrnula a asi už toho nemám úplně víc co dodat. Na to, že jsem natáčela klip na třeba 12 minut, tak tady milu už dobrou třeba půl hodinu. Takže to by bylo asi všechno k tomuto a mějte trpělivost. Jsem si to prostě hrát dobrý věci. Že jsem ten bordel házela k němu, já jsem to sledu.